V úterý 7. listopadu byla za zpěvu lidových písní slavnostně zahájena umělecká výstava dvou tvořivých mimoňaček s názvem Když si velký holky hrajou. Paní Vendulka Bémová a Anna Borůvková nám do 17. prosince vystavili paličkovanou krajku a výtvarná díla a i jejich kombinaci v Domě kultury Ralsko. Výstava je zpřístupněná v době akcí nebo před promítáním kina. Jsme na vernisáži výstavy Když si velký holky hrajou. S paní Annou Borůvkovou u mikrofonu, ahoj. Ahoj. Tak, protože tebe se to přímo týká, Ano. Proto jsem tě zmínila hnedka, Když si velký holky hrajou, to si vlastně ty plus ještě Vendulka Bémová. Tak já bych tě ráda poprosila, abys nás uvedla, co my vlastně tady uvidíme. Uvidíte tady věci, které si doma velký holky, jakože dospělí ženský, který pracujou, vyrábějí, tvořejí a kterýma se vlastně tady chtějí pochlubit. Aničko, to určitě nebylo jen tak. Vy si možná doma háčkujete, pletete, šijete, ale někoho muselo napadnout, že už to má takovou úroveň, takovou kvalitu, abyste to mohli ukázat nebo někoho namotivovat. Tak kde byl ten začátek? No, tak trošku jsem si to vymyslela, protože už mám zkušenost s vystavováním, už jsem měla nějaké věci tady nahoře v muzeu. Vlastně jsme dělali i velkou výstavu nahoře v muzeu paličkovaný krajky. A protože jsem s Vendulou dlouholetá kamarádka a zjistila jsem, že ona jezdí navštěvovat výtvarné kurzy, tak jsem se byla podívat, co ona umí. A byla jsem překvapena. A musím říct, že jsem byla mile překvapena na to, že je to člověk, který ho všichni znáte z městského úřadu, ale nikdo netuší, jaká ona je šikovná výtvarnice. A tak jsem si řekla, že bychom to mohli ukázat. A taky jsem si řekla, že když lidi uvidí, jak vlastně obyčejný člověk může vyrobit vlastně skoro, by se dalo říct, i umění, tak třeba se i někdo přihlásí a třeba mě někdo přijde říct, že já teda ale taky jsem šikovnej a taky si umím takhle pěkně hrát a třeba bychom z toho mohli udělat i tradici. Pro ty, kteří dnes vernisáž nestihnou, jak dlouho se budou moct na vaše práce podívat? Vernisáž výstava bude do přibližně poloviny prosince, takže před Vánoci bychom to měli sundat. A můžou přijít vždycky, když promítá kino. Myslím si, že vhodný čas bude 11. Tady budou dílničky, takže bude otevřeno celý den, protože při promítání kina to bude jenom, když je otevřená pokladna. Takže půl hodiny před zahájením a tak. A když jsme zmínili Vánoce, spousta lidí bude chtít i pěkné dárky pro svoje blízké nebo rodinu. Je ta výstava i prodejní? Není prodejní. Můžeme se potom domluvit třeba, co se týče mě, pokud by někdo chtěl nějaký dárek, ale myslím si, že do Vánoc to se nestihne, protože paličkování se musí trošku vysedět, je časově náročnější, ale myslím si, že prodejní za Vendulku myslím, že můžu říct, že určitě ne a za mě taky ne. Nejsou to věci, které by se ani k Vánocům moc hodily. No ale tak třeba bychom se mohli musíš kochat. Kabelku, já vím. To se můžeme domluvit. Dobře, tak my se asi pojďme podívat nahoru, co tam uvidíme na nějaké zahájení a já děkuju za rozhovor. Já prosím.